Při dvou zachráncích můžeme na krátkou vzdálenost využít transportní stoličku. První se chytne nad hmatem za své předloktí a volnou rukou chytne předloktí druhého. Ten chycenou ruku opět nad hmatem propojí trouhelník. Druhý má volnou ruku na případnou oporu zad. Zraněný se drží kolem ramen záchranářů. Rychlým způsobem pro transport jsou také háčky. Nosiči stojí proti sobě a z prstů ruky udělají háčky, Všichni se volnýma rukama chytnou kolem ramen.